Red Dead Redemption patří mezi nejikoničtější herní série všech dob a i přesto, že o vydání posledního dílu už uběhlo několik let, fanoušci se pořád ptají, bude Red Dead Redemption 3 a pokud ano, kdy a o čem by vlastně mohl být. Rockstar Games zatím oficiálně nic nepotvrdil, ale když se podíváme na historii studia, úspěch série a směr, kterým se herní průmysl ubírá, začíná se pomalu skládat obrázek toho, co nás v budoucnu může čekat. Začneme tím nejdůležitějším. Red Dead Redemption 2 bylo obrovským úspěchem nejen po stránce prodejů, ale po stránce kvality. Hra nabídla extrémně silný příběh, neuvěřitelně živý svět, realistické postavy a atmosféru, kterou se dodnes snaží napodobit desítky jiných her. Právě díky tomu je dnes Red Dead Redemption vnímáno spíš jako interaktivní film než klasická akční hra. A proto je téměř nemožné si představit, že by Rockstar tuto značku nechal navždy ležet ladem. Rockstar je ale známý tím, že nikam nespěchá. Studio si zakládá na detailech, dlouhém vývoji a perfekcionismu. Momentálně její hlavní prioritou GTA 6, které zabírá obrovskou část vývojářských kapacit. To znamená, že pokud Red Dead Redemption 3 skutečně vzniká, nebo teprve bude vznikat, rozhodně to nebude projekt na příští rok ani 2. Reálně se bavíme o horizontu konce této dekády nebo dokonce až po 2030. Otázka ale zní, o čem by vlastně Red Dead Redemption 3 mohl být? Příběh Johna Marsna a Artura Morgana je uzavřený, emotivní a silný. Vrátit se k ním by bylo jejich odkaz spíš poškodit než posílit. Právě proto je velmi pravděpodobné, že Rockstar zvolí podobnou cestu jako u druhé dílu. To znamená nový hlavní hrdina, nový úhel pohledu, ale stále stejný drsný svět divokého západu. Jedna z nejčastějších teorií mezi fanoušky je návrat ještě hlouběji do minulosti, do doby, kdy byl divoký západ opravdu divoký. Žádné velké civilizace, žádné masové železnice, žádné moderní zákony, jen bandité, lovci odměn, indiánské kmeny, malé osady a nekonečná příroda. Takový setting by Rockstaru umožnil vytvořit ještě syrovější a svobodnější hru, než jako bylo Red Dead Redemption 2. Další možností je úplně nový příběh, který nebude přímo navázaný na gang Van der Linde, nový hrdina, nový region, možná Mexiko, Texas nebo ještě západnější části Ameriky. Rockstar by si tak otevřel dveře k novým tématům, novým konfliktům a novému typu vyprávění a právě proto by mohl Red Dead Redemption 3 odlišit nejen od předchozích dílů, ale i od ostatních open world her. Velkou roli by samozřejmě sehrála i technologie. Pokud Rockstar použije stejné nebo podobné systémy, jaké vyvíjí pro GTA 6, můžeme očekávat svět, který bude ještě živější než dřív. NPC postavy s denními rutinami, dynamické počasí, realistické chování zvířat, měnící se příroda a svět, který reaguje na hráčové činy dlouhodobě, nejen okamžitě. Red Dead série je pro takový realistický přístup ideální, protože stojí hlavně na atmosféře, pomalém tempu a pocitu, že si skutečně součástí toho světa. Velkým tématem by byl i online režim. Red Dead Online měl obrovský potenciál, ale nikdy se mu nedostalo takové péče jako GTA Online. Pokud Rockstar u Red Dead Redemption 3 začne znovu, mohl by být online svět divokého západu pojmout úplně jinak. Méně grindu, víc roleplay prvků, víc spolupráce a víc důrazů na příběhové zážitky. Online western, který by skutečně žil, by mohl být něco, co tu ještě nikdy nebylo. Je ale důležité zůstat nohama na zemi. Rockstar se dává čas a Red Dead Redemption 3 určitě nepřijde dřív, než se úplně usadí GTA 6. Oznámení hry může přijít až klidně několik let po vydání GTA 6 a samotné vydání ještě o pár let později. To ale neznamená, že by se fanoušci neměli na co těšit. Naopak, čím déle Rockstar vyvíjí, tím větší je šance, že výsledek bude opět patřit mezi absolutní špičku herního průmyslu. Když se na to podíváme celkově, Red Dead Redemption 3 dává smysl po všech stránkách. Značka je silná, komunita obrovská a potenciál prakticky neomezený. Otázkou není, jestli hra vznikne, ale kdy a v jaké podobě. A pokud Rockstar zopakuje to, co předvedl u Red Dead Redemption 2, můžeme se jednou dočkat hry, která znovu posune hranice toho, co je možné v otevřeném herním světě vyprávět. A až tu bude Red Dead Redemption 3, o komkoliv a kdekoliv, jedno je jisté. Bude to pomalá, silná, emotivní a atmosférická cesta světem, který je krásný i krucí zároveň. Přesně takový, jaký má správný divoký západ být. Takže tohle bude asi dnes všechno o konspiraci Red Dead Redemption 3. Doufám, že jste si video užili a uvidíme se zase u dalšího videa. Mějte se hezky a adios.